Vzpomínáte si na svoji první robotickou operaci a na pacienta? Co tady... No, na toho pacienta si už nespomínám, ani na ty první. Vím, že jsme. Já jsem byl tenkrát ve vojenské nemocnici a začali jsme ten robotický program v prosinci 2005, ale ty začátky byly samozřejmě velmi obtížné. My jsme intenzivně trénovali, abychom vůbec to mohli začít dělat. Jak vypadal Vy... takový trénink? No, trénink byl organizován částečně firmou, takže my jsme měli, na Sorboně jsem e, operoval na takovém tom obyčejném robotu na mrtvých, to byl první trénink, pak byl v Hamburgu trénink přímo ve výukovém centru pro tam byly ještě tehdy laparoskopické a měli prvního robota, kde se operovalo na těch prasátkách. To jsou malá, malá prasata, která jsou velice hubená. A ten vnitřek toho prasata je nádherně přehledný, to jako s lidmi se nedá srovnat. A pak jsme byli ještě společně se, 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 sestrami, s instrumentářkami ve Spojených státech na Hackensack univerzitě, kde jsme jaky mohli operovat na prasetech, ale viděli jsme i tu kliniku, jak se operuje. A já jsem pak ještě byl, já nevím, asi pětkrát ve Stockholmu, v Curychu, takhle jsem se, se byl oběd, vlastně abych to viděl. Ale než jsem se odvážil operovat pacienta, tak jsem si udělal v Praze z takový papírový krabice trenažér, do toho jsem zapíchal ty trubky, kterým se zavádějí robotické nástroje, koupil jsem pro psy takové figurky a na těch jsem se učil šít a pracovat s tím robotem. A to byla řada sobot, nedělí a mnoho dnů, než se člověk cítil, že už si může dovolit tu první operaci. Jste úplný nadšenec těch robotických operací a robotických zákroků. Je to s velkou nadsázkou řečeno, každý muž má rád nějaké hračky, že vy jste dostal tu nejlepší. <laughs> je to přesně tak, protože mužsky mají rádi e, přístroje, auta nová, lasery a všechno tohleto. A ten nový robot jednak e, je úžasně vymyšlený tím, i ten starší robot tedy, že u něj sedíte, díváte se do nějaké konzoly operační, čili máte velice příjemnou polohu, člověk není unavený, Nemusíte být sterilně oblečený, protože jste od toho pacienta 5 metrů nebo třeba i v jiné místnosti. Někde v, na některých pracovištích je to vlastně až za dveřmi ta ta konzola ovládací, čili můžete na chviličku přestat, třeba si, já nevím, i odskočit na chvilinku, když to umožňuje situace. A samozřejmě to ovládání toho robota, protože máte joysticky na každou ruku jeden joystick, teď různé přehazování různých nástrojů a na každou nohu pedály. Čili jednou nohou přehazujete třeba vysokorrefekvenční koagulaci a podobně, druhou nohou přehazujete třetí, čtvrtý rame a podobně. Takže vlastně obě ruce i obě nohy jsou v činnosti a když už to člověk trošičku umí, tak už je radost si s tím hrát. A no, oči vám hrají, takže předpokládám, <laughs> že teď se do práce těšíte mnohem víc než kdy jindy.